kočky a kocouři, mám velkou radost, že vás mohu přivítat opět na svém kanále a tentokrát to budou nákupy a novinky za zhruba poslední 2 až 3 měsíce. Je to z oblasti kosmetiky, jak péče o tělo, tak dekorativní kosmetika a nakupovala jsem v parfumérii, nakupovala jsem v drogerii a nakupovala jsem také na internetu, na Vinted, takže si myslím, že toho tady bude celkem dost a možná pro vás některé kousky budou zajímavé. A protože toho tady mám poměrně hodně, tak se do toho hnedka vrhneme. Nejdřív začneme něčím do vany. Jsou to 2 pěny do koupele od Balei. Jedna je Vanilla Cream a druhá je Sweet Cake. Tyhle pěny má ráda hodně moje dcera Anička. Já používám Vanilla Cream, Anička má ráda ten Sweet Cake. Voní oba dva pěkně míjí. Já dávám přednost spíš klasickým sprcháčům, ale protože Aničce tady ten Vanilla Cream moc nevoní, tak ho používám já. Pak dál tady beru šampóny, nebo šampón a kondicionér. Já potřebovala jsem už nějaký šampón a říkala jsem si, že vyzkouším tady ten stříbrný a k němu jsem si vzala balzám, který by měl dodávat vlasům hebkost a je to ze 7 květů na suché a vyčerpané vlasy. Už ho taky používám nějakou dobu, zatím bych neřekla, že mi to nějak ten žlutý tón z těch vlasů stahuje. Já mám přirozeně ty vlasy tak do zlata, ale já jsem si ještě trošičku odbarvovala, takže mě to šlo ještě víc do zlata. Tak jsem si říkala, že to vyzkouším, ale nic moc to nedělá. Já za sebe bych ho nedoporučila, na můj vkus já ho musím použít hodně, abych ho dostala do těch vlasů. Mám ho tam už asi tak, na to, že ho používám asi 1,5 měsíce a toho šampónu jsou tady někde. Takže ten je asi fajn, myje hezky, vlasy po něm mám pěkné, ale tohle je obrovská spotřeba. A ještě jedna věc pro mě do sprchy a to je Garnier Essential kompletní čistící krém, který odstraňuje nečistoty. Bez vysoušení pokožky je to, já ho používám na odličování, protože já se odličuju ve sprše. Mám tady ten ráda, teď zkouším i jiné, ale protože ho teď měli ve slevě v Rossmanu, tak jsem si jeden koupila a mám ho do zásoby, jsem s ním moc spokojená. A ještě tu mám jednu věc, kterou jsem kupovala tak zhruba 2-3 měsíce zpět. Body mist od Victoria's Secret, je to s vůní, strawberry a šampaň, divoké jahody a šampaňské. Mě teda voní moc, je to taková příjemná osvěžující vůně. Krásně, moc krásně voní a teď to ještě osvěžuje. Teď je tady takový strašný vedro, že to i hezky osvěží. Ta jahoda v tom je cítit a je v tom cítit i to šampaňské trošku, takže to je něco pro mě. Teď bych vám ráda ukázala jednu velikou objednávku, kterou jsem udělala na Vinted od paní Marcelky, která prodávala věci z Nux. A mám toho tady opravdu strašně moc. Já věci z Nux až tak neznám. Znám olejíček a znám tu vůni Prodigy, ale vlastně doma jsem měla pár věcí od Nux. A když ona to tam měla za výborné ceny, za vlastně poloviční ceny, než jsou na Notinu, ještě nižší než poloviční ceny, tak jsem neodolala a nakoupila jsem poměrně toho dost. Takže začnu. Deodorant je kuličkový. Moc nevoní, jsem na něj zvědavá. Ještě jsem ho nezkoušela. Potom krém na ruce. Ten teda voní úplně úžasně. A tenhle krém mě voní teda moc. Je to taková poměrně výrazná vůně. Někdo by možná řekl, že mu to vadí, ale mě ta vůně voní. A v té řadě Reve de Mil, já nevím, jak se to přesně vyslovuje, jsem si koupila i tělový krém. Už jsem ho jednou zkoušela a je moc fajn, příjemný, krásně se roztírá, ale uvidím dlouhodobě, jak bude fungovat. Potom jsem si koupila čistící a odličovací gel, měl by odlíčit vlastně make-up a vyčistit tu pleť, protože jak už jsem říkala, se odličuji a umývám obličej ve vaně. Na internetu jsem na něj slyšela chválu, takže jsem na to taky zvědavá. A je to zase ta řada Reve de Mil. Měla by to být taková, tuším, medová řada, jestli si to dobře pamatuju, jak jsem si o tom něco četla. Na začátku léta, někdy v tom květnu, jsem si koupila bronzující olej s vysokou ochranou, má to SPF 30 a mělo by to mít ještě nějaký anti-aging efekt. Voní totiž nádherně tak jako ta Prodigy vůně. Ono je to z té řady, trošičku už ho mám spotřebovaný, ale zase já si moc nepoužívám opalovací kosmetiku, protože zase moc na to sluníčko nechodím. No a k němu jsem od paní lékárnice dostala tady ten malinký pidi žvíček, olejíček.
Má krásnou vůni, jsou tam ty třpitečky a ty by měly být takové, jakože by měly rozzářit tu kůži. Po opalování by ta kůže s ním měla být krásná. No a čemu jsem nemohla odolat, je další věc z řady Prodigy a to je sprchový olej. Ten mě popravdě trochu zklamal, jednou už jsem ho vyzkoušela. Voní zase stejně, ta vůně je nádherná, mě ta vůně voní. Vím, že někomu nevoní, ale mě teda voní úplně neskutečně moc. Ale jsou v něm zase takové ty, jako teď tady vyběhly bublinky. Jsou v něm třpitečky a je takový moc nepění a ne úplně dobře se s ním pracuje. Není to takový úplně ten krémový sprcháč, ale ta vůně je úplně luxusní, mám ho ráda už jenom kvůli té vůni. Potom jsem nemohla odolat a koupila jsem si od paní ještě parfém i ten velký olejček. Ten velký olejček je takhle se střičkou, takže se krásně rozstříkne. Voní úplně božsky. Já ho teda úplně miluju ze všeho nejvíc. A ta kůže je po něm taková heboučká, hladoučká, voňavá a vůbec není mastný. On se vsakuje hodně rychle. Moje velká láska. Byla jsem si i parfém, když se podíváte, ten už mám spotřebovaný hodně. Ten já mám teď moc ráda, používám ho v podstatě každý den se s ním voním. Někdy se s ním nastříkám i na noc, protože mě to tak moc voní, že nemůžu odolat. A protože paní tam měla i pečující věci, tak jsem si od ní na její doporučení vybrala denní a noční krém. Mělo by to redukovat viditelné vrásky, tak jsem na to hodně zvědavá. A k tomu mi ještě doporučila sérum a oční krém. Zatím jsem nezkoušela vůbec nic z toho, jsem na to hodně zvědavá, jestli opravdu mi to něco s těmi vráskami udělá. Mělo by to tu pleť tak jako napnout, vrásky vyhladit. Tak uvidíme. No a ještě tady mám jednu věc, která už je tak někde na pomezí mezi dekorativkou a pečující kosmetikou. Tady to sérum na řasy Hair Plus. Má takový malinký kartáček ze štětinek. Sérum se nanáší těsně k řasám. Mě teda ani neštípe, ani nepálí do očí, ani nemám zarudlé oči, nic. Používám ho už od 11. července. Zatím teda nevím, jestli to něco dělá, ale je to asi ještě krátká doba, takže vám určitě řeknu výsledky. Potom jsem navštívila Sephoru. Tam byly slevy 20%, ty slevy jsem měla dvakrát, takže jsem tam byla dvakrát a koupila jsem si tam několik věcí. Poprvé jsem si koupila tady ty oční linky od Urban Decay, metalické, jsou takové nádherné. Takhle krásně se třpití a drží, teda úplně úžasně. Už jsem je párkrát měla a teda můžu je jenom doporučit, jsou fakt fajn, drží krásně. A k těm linkám jsem si tehdy ještě koupila pandí stick na oči, který se takhle dává pod oči a měl by ty oči zachladit. Pravda je, že v tom je nějaká chladivá látka, voní příjemně a opravdu chladí to oční okolí, jestli nějak ty kruhy vyhlazuje, to bych neřekla, že to něco dělá, ale je to taková prostě správná věc. Malinké balení, nebylo to až tak drahé a s tou slevou se to dalo, takže jsem si udělala radost. No a asi po 2 měsících mě přišla znova sleva 20%, takže jsem znova naběhla do Sephory a koupila jsem si tam další linky, opět od Urban Decay, jsou to heavy metal a tyhle jsou takové jednorožčí, modro, zeleno, stříbrno, fialovo, prostě hrají všema barvama a ty jsou taky úplně úžasný. Ještě mám zálusk na jedny, ale až bude zase sleva, tak nebo na dny Merien, nebo tak někdy. Dneska je mám na očích. Možná to tam uvidíte, ale tady je teda takový horko, takže možná spíš uvidíte kapky potu. Krásně se třpití.
A můžu říct, že oboje tady ty linky jsou úplně dokonalý. Drží krásně, neobtiskávají se. Já když si dám cokoliv na víčko, nějakou linku, barevnou linku, tak se mě vždycky obtiskne tady takhle nahoru. A když si použiju voděodolnou linku, tak mě nejde potom sundat zhora, že jo? Že drží na oku, drží i tady nahoře a nejde to sundat. Tohle se neobtiskává, pravda je, že občas nějaká ta třpitka někde na obličeji odpadne, ale dá se takhle nechtem krásně sundat. Jinak ty linky drží a vydrží úplně všechno, veškerou zátěž. A ještě kdyby vás zajímaly ty odstíny, tak ten růžový je Junk Show a ten jednorožčí je Distortion. Za mě obrovský objev, já konečně si můžu dát něco na oči, na linky, protože mám spadený víčko a už je obtížný tam cokoliv dávat, stíny nejsou až tolik vidět, všechno se mi to obtiskává, rozmazává, slívá se mi do vrásky a tohle prostě tam drží a nikde se neobtiskává, je to pecka. A při tom druhém nákupu jsem si ještě koupila tenhle všemi na YouTube opěvovaný balzám na rty, protože ho všichni opěvují, že jak je úžasný, tak jsem to taky vyzkoušela. Je to peeling na rty a je tam med a já nevím, jestli je tam nějaký cukr, těžko říct, ale na mě je to příšerně sladké. Tak sladké, že mě to až vadí. On opravdu ty rty tak krásně obrousí, ty zrníčka se potom rozpustí, takže předpokládám, že je to cukr a zůstane pěkně na těch rtech. Potom ty rty jsou takové příjemné, drží poměrně dlouho na těch rtech, ale za mě je strašně sladký, takže já už po druhé bych do něj nešla. A protože jsem asi se paní v Sephoře hodně líbila, nebo nevím proč, tak jsem tentokrát dostala 2 vzorečky, tak jak normálně nedostávám, tak jsem dostala vzoreček micelární vody. Vzhledem k tomu, že micelárky moc nepoužívám, nebo respektive vůbec nepoužívám, tak asi dám Aničce na odličování. A druhý dáreček, který jsem se v Sephoře dostala k nákupu, je tady ta řasenečka, miniaturka řasenky, ale já z ní mám obrovskou radost, taky vyzkouším. Ještě ji nemám rozdělanou, ještě ji mám pořád v té folii zatavenou, tak jsem na ní moc zvědavá. Někdy v červnu jsem taky dělala objednávku v Avonu, tady ten pudr. Jsou to tady ty perličky, které by měly vyrovnávat tón pleti. Některé trošičku rozjasňují, některé vyrovnávají tón pleti. Mělo by to být něco jako meteoritky, ale je pravda, že na takovéto úplně běžné denní nošení jsou hodně třpitivé, ale mám je ráda takhle pod oči na trošičku projasnění, už jsem je taky zkoušela. Potom někdy ještě v květnu, myslím, že to bylo v květnu, jsem si od Any Nails koupila špachtličku, nebo jak to nazvat, je to taková kovová špachtlička na úpravu kůžiček. Je výborná, dobře se drží, tady je takhle zdrsněná. Má tady tu jednu část takhle jako oblou a druhou rovnou, já jsem s ní hodně spokojená. Internetem proběhla obrovská vlna tady tohodle, jak jinak, make-upu od Catrice. Pravda je, že jsem chodila hodně dlouho do drogerky a nemohla jsem ho sehnat, protože byl beznadějně vyprodaný. A tím, že já jsem chodila pořád do drogerky a nemohla jsem ho pořád sehnat, tak jsem nakonec koupila tyhle 2 věci. První z nich byla rtěnka od Max Factor. Je v odstínu Nude 05 a je to taková ta jejich nová řada Matte. Mám ji dneska na rtech. Je to moc příjemná rtěnka, když se podíváte ale na ten obal, já jsem ji nosila ty 2 měsíce už v kabelce a úplně se mě vlastně to matné takhle jako sedřelo. Na těch rtech je taková hodně příjemná, dobře se nosí, nevysušuje, ztrácí se tak jako přirozeně, dá se dobře domalovat, opravit, rozhodně není matná. Je taková spíš sametová, ale fakt je příjemná. Za ty 2 měsíce, co ji mám, tak ji mohu doporučit. No a ještě, jak jsem tam tak chodila a brouzdala a na YouTube zase opěvovali tady tu novou řasenku od Maybelline, The Colossal Big Shot Volume Express Mascara. Měli ji v akci za nějakých tuším 149 korun, tak jsem neodolala a koupila jsem si ji. Má takový konický kartáček, má klasické štětinky, poměrně husté. Zase dneska ji mám na řasách. Pracuje se s ní pěkně, řasy oddělí, řekla bych, že prodlouží, začerní.
Já jsem s ní spokojená, ale zatím jsem ji použila 2krát, takže neumím posoudit úplně tu výdrž, jestli neopadává. Měla jsem ji hned ten den, když jsem přišla domů, večer jsem si vyzkoušela jenom na jedno oko a dneska jsem ji použila do videa. Ale protože mám jiné řasenky teďka rozpoužívané, tak tu si schovávám, až je dopoužívám. No a jak jsem chodila do těch drogerií a nemohla jsem ho najít, tak už jsem byla naštvaná, tak jsem nakonec ho koupila na internetu. A mám ho. Catrice HD Liquid Coverage Foundation v odstínu 01 Light Beige, ten nejsvětlejší, a musím říct, že jsem s ním maximálně spokojená. Zase mám ho dneska na obličeji, řekla bych, že i přesto, že jsem už opálená, tak mně ta barva sedí, je trošinku světlejší. Já jsem ho dala hlavně takhle do středu na tu T-zónu a vlastně do kraju jsem ho jenom lehce rozetřela. I na to má velice krásné krytí. Výdrž bych řekla, že má taky výbornou. Nezalízá mi do vrásek, nezalízá mi do poru. Za sebe bych řekla, že to je jeden z těch asi nejlepších make-upů, co mám. No a protože mě bylo hloupý objednávat jenom jednu věc na internetu, tak jsem si koupila ještě tvářenku od Milány v odstínu Luminoso 05. Je to taková ta jejich známá, ikonická tvářenka, taková růžovo, broskvovo, oranžová s takovým lesklým šínem. Tady je. Krásně se leskne. Krásně se nosí, mám ji zase dneska trošičku na tváři, vydrží celý den, je moc pěkná. V podstatě je tady ta tvářenka taková alternativa, levná alternativa ke tvářence od NARSu Orgasm, a nebo teď k těm novým tvářenkám od Too Faced, té Peach kolekci. Je opravdu nádherná. Tak to je všechno z kosmetických nákupů za poslední asi 3 měsíce. Plánuji tohle video dělat častěji, každý měsíc, a tam určitě nebude taková nálož věcí. Budu moc ráda, když do komentářů mi napíšete, jestli něco z toho máte, jestli něco používáte, jak jste s tím spokojení, protože většinu z těch věcí já mám jenom vyzkoušenou nebo ani nemám. Tak doufám, že jste se u tohohle videa bavili, že nebylo příliš dlouhé, že jste u něj vydrželi až do konce, a budu se těšit zase u dalšího videa. Mějte se krásně, užívejte prázdniny, sluníčka a ahoj! Si tu mirada sigo vivo